Ahoj děti, podíváme se na stranu 20, opakování násobení číslem 8, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte součiny, které jsou větší než 30. Takže až vše vypočítáme, budeme kroužkovat součiny větší než 30. No a pustíme se do počítání, a když počítáme takovéhle příklady, tak ano, zavřete si oči, já budu diktovat příklady a vy se snažte je počítat rychleji než já. Můžu se do toho pustit zavřené oči, jdeme na to. 9x8 rovná se 72. 0x8 rovná se 0. 2x8 rovná se 16. 6 krát osm rovná se čtyřicet osm, deset krát osm rovná se osmdesát, třikrát osm rovná se dvacet čtyři, pět krát osm rovná se čtyřicet. 8 8 rovná se 64. 7 krát 8 rovná se 56. 4 8 rovná se 32. To byl poslední příklad. Stíhali jste násobilka 8, to už není nic lehkého. Tak pokud ne, musíte jít na nějaké další opakovací cvičení a třeba se k tomuhle tomu videu ještě jednou vrátit a zkusit si to ještě jednou. Ale to není všechno. Součiny. Součin výsledek násobení, takže vybíráme ze všech výsledků větší než 30. Juj, tady toho bude 72. 16 ne. 48. 80. 24 to je menší. 40. 64. 56 i 32. Tak a na konci vždy kontrolujeme, zda máme všechno správně, zda ano, je to tak. Takže tím jsme si zopakovali násobení číslem 8 no a záleží na vás, jestli jste to udělali poctivě a nebo jestli jste švindlovali a nic jste si vlastně nezopakovali.